Ty vole. Jsme v Český Třeboví, tady u nás se koná workshop přístrojových metod. Tady něco chybí, ale doufám, že to tam včera taky nebylo. Má za cíl vlastně ověřit to, jestli ty výsledky, které nám vycházejí z přístrojů, když měříme stromy, jsou opravdu relevantní a stabilita dřevin ověřená přístrojovými metodama odpovídá. Máme tady úplně všechny přístroje, které jsou v České republice k dispozici. Snažíme se tahovými zkouškama hlavně ověřit stabilitu dřevin, kdy nejdříve uděláme klasickou tahovou zkoušku a následně destruktivně vyvrátíme strom při měření. Tenhle projekt je vcelku jedinečný, sjelo se sem spoustu lidí z Československa. Díky tomu, že se sem sjelo spoustu odborníků, tak máme večery obsazený přednáškama, kdy nám kapacity v oboru přednášejí o tom, jak je stabilita dřevin, co jsou přístrojové metody, jak se používají a jak to vlastně můžeme používat a na co je používat. Samozřejmě prozradíme i to, kdy přístrojové metody nefungují. Jsem hrozně rád, že se sešlo spoustu odborníků, kteří i běžnou diskuzí a debatou po večerech rozšiřují znalosti nejenom nám, ale všem účastníkům v okolí.